Vítáme vás u dalšího vysílání z Hoštecké radnice. To má pořadové číslo 564. Nyní pro vás máme blok pozvánek. Český svaz žen Hoštka s podporou města Hoštka pořádá rozloučení s prázdninami a neb pohádka s Karkulkou. To se koná v neděli 1. září od 14 do 16 hodin na dětském hřišti ve Velešicích. Těšit se můžete na skvělou zábavu, soutěže, odměny, občerstvení pro děti zdarma a vstupné na tuto akci je dobrovolné. Začátek září se ponese v duchu hošteckých slavností, které letos proběhnou v sobotu 7. září jako takové rozloučení s prázdninami. Užijeme si zábavu pro děti i dospělé v duchu vikingů, nebude chybět ani revivalová kapela a taneční zábava pod širým nebem. Začátek akce je ve 14 hodin a nabitý program je naplánován až do pozdní noci. Slavnosti proběhnou v prostoru mezi tenisovými kurty a fotbalovým hřištěm. Podrobný rozpis slavností najdete na městských vývěskách. Ten samý den dopoledne v rámci hošteckých slavností proběhne druhý ročník běhu Hoštkou. V loni se prvního ročníku zúčastnilo mnoho běžců a akce se skutečně vydařila. Tak se těšíme i letos. Ve středu 25. září pro vás máme domluvené překvapení. Od 15 hodin proběhne v hošteckém sportareálu odpoledne s tancem. Tentokrát si budete možnost mít i zasoutěžit. Chystáme pro vás CZ kvíz s moderátorem Zdeňkem Lukeslem. Toho mnozí znáte z vysílání rádia a různých společenských akcí v regionu. Soutěž je o historii naší republiky, prokládaná písničkami. Mimo tuto soutěž nás odpoledne hudbou doprovodí kapela Vivasong Víti Vávry. Nyní se opět vrátíme do minulosti a nahlédneme v archivním okénku do roku 2016. Ve středu 11.5. vysadili žáci 9. třídy místní základní školy společně s panem ředitelem a starostou města mladou lipku k 750. výročí od první písemné zmínky o městě Hoštka. Tato lípa srdčitá byla vysázena v lesoparku nad školou, kde oni budou žáci školy pečovat, budou ji zalívat, a další lípa bude vysázena v Kochovicích k 900. výročí první písemné zmínky o naší místní části Kochovicích. Druhá květnová neděle pravidelně patří oslavě Dne matek. K této oslavě se připojili i žáci Hoštecké základní školy. Různé aktivity k této příležitosti probíhaly v celé škole. Žáci třídy 4. a 5. si pozvali maminky přímo do třídy, kde pro ně nachystali nejen program, ale i malé pohoštění. První vás zavedeme nahlédnout do třídy 5. Tady mimo básníček, písníček mohly maminky shlédnout i malé divadelní představení. Nechybilo ani pásmo vtipů pro zasmání. Zatančili si nejen děti, ale nakonec všichni. A maminky měly sdělit, čím jim jejich děcko udělalo největší radost. Věříme, že se vám naše vystoupení pro vás budou líbit, protože jsme je připravovali s láskou. Mlč, husár a kočárek, hraj si, Tomáš Kohouta. Než Kohoutu, hus i husárek, bouk vás letí do kouta. A to z toho jste učí. I pane, ještě se šestá, že na tebe nezbytníku, poledí se za vás. Pojď si pravdě poledice, pojď, pojď si od vlastníka. A hle tu kdovku světnice, dveře zlehka odmyká. Malá, hnědá, tváří divé, pod plaketkou osoba. O berličce, nás je dříve, hlas je třice podoba. Hej, jsem dítě. Trochu snou drahunku. Budeš asi ten touhavý pes, sám ti na lámu, pěkně to sněs. Pěkně to sněs, pěkně to sněs, pěkně to sněs. Víte, kdy doktorovi s natekou vodou?
A pan doktor se ho ptá, včela, ano, píchla, ne, nestačila, vrach jí vzal lopatou. Jde kolem domů dědeček a vidí Pepička, který se snaží dosáhnout na zvonek. A tak se ho zeptá, nechceš, abych na ten zvonek zazvonil, chlapečku? Pepiček na to, tak jo. Dědeček zazvonil a Pepiček zakřičí a teď zdrháme dědo. Co víš o významných matematicích starého Řecka? Všichni zemřeli. Malá Zuzka pláče mamince, že jí bolí bříško. To proto, že tam nic nemá. Kdyby si tam něco měla, tak tě nebolí. Odpoví maminka, když večer přijde tatínek z práce, vtyká se, že ho bolí hlava. Přijde k němu Zuzka a říká, kdyby si tam něco měl, tak tě nebolí. Já bych ti lásko dát, a ti každý den připomínám, to je tvůjší, ty jsi a kdo má rád, a ti každý den připomínám, to je tvůjší, ty jsi a kdo má rád, a ti každý den připomínám. Takže já si myslím, že děti nám měly radosti, starosti každý den, ale asi největší radost, nebo jednu z největších radostí jsem měla, když už se konečně narodila. Že už ty nemusela nosit. Tak nějak. Mě nejvíc dostává, když se s nima už dá mluvit jako s dospělejma, když řešíme věci týkající se chodu rodiny, chodu světa, prostě chodu všeho prostě možného, tak to mě zahřeje nejvíc. No, tak Radim mi udělal samozřejmě radost, že se narodil, ale poslední dobou mi dělá opravdu velkou radost, až jako překvapení, když dojdu domů a mám nádobí v myčce. Má uklizený pokoj. Tak to mě jako zahřeje hodně. Ta hlavně mi to hrozně moc pomůže. No, tak kde vám dělá hodně radost? Když se vrátí a nemá nic zlomený. V pátek 6. května kolem 17:15 odpoledne projela Hošteckým náměstím jedna z etap cyklistického závodu Míru juniorů. Tento závod vede přes naše město již několik let a přímo na náměstí je jedna z rychlostních prémií této etapy. Ani tentokrát si fanoušci tohoto sportu nenechali ujít příležitost pořádně závodníky povzbudit. Prosíme pozor, cyklistický závod. Ani Hoštecká mateřská škola nezahálí. My si na fotografiích ukážeme některé z jejich akcí, které nám popsala vedoucí mateřské školy paní Lucie Straková. Děti z mateřské školy se dne 22. března vydali na výlet do Malešovského Kravína. Tento výlet byl pro děti velikým zážitkem. Na Malešov jsme se dopravili babosedem, to byla legrace. Společně s myslivci jsme pozorovali krajinu, na polích viděli zajíčky, dokonce i srnky. Umíme už poznat i myslivecký posed, i kazatelnu. V Kravíně nás provedl pan zootechnik. Viděli jsme nově narozená telátka, ale také jsme se dozvěděli hodně informací o kravičkách. Víme i to, že malešovské mléko se vozí do německé mlékárny. Na konci cesty jsme dostali sladkou odměnu, kterou máme my děti moc rádi. Za tento krásný výlet děkujeme našim myslivcům a pánům z Agrohoštka a těšíme se na další společné akce. Program primární prevence pro předškoláky Naše třída motýlků se společně s přípravnou třídou zúčastnila programu primární prevence pod vedením speciálního pedagoga paní Eriky Drašnarové z pedagogicko-psychologické poradny v Litoměřicích, která za námi přijela do naší školky. Ve školce proběhly tři bloky na téma rodina, vztahy, kamarádství a neskazím si žaludek. Všechny preventivní bloky byly postaveny na pohádkách, plnění úkolů, hledání správných odpovědí a vzájemné spolupráce. Zajíčku v poklad. Již tradičně se ve školce slavili Velikonoce. Jelikož nám nepřálo počasí, byla cesta k pokladu zkrácena.
Děti se vydali po stopách zajíčka. Na 5 stanovištích museli správně odpovědět na otázky, které pro ně zajíček připravil, poté mohli pokračovat dále. V oplocené části lesoparku hledali děti zajíčku v poklad s dopisem. Na závěr se děti zahrali na průzkumníky a všechny si našli svého čokoládového zajíce. Měsíc duben jsme ve školce zakončili čarodějnickým řáděním. Nastrojili jsme se do čarodějních kostýmů, nastartovali košťata a odletěli jsme na náměstí, kde jsme zatančili a zaspívali naše oblíbené čarodějné písně. Do hoštky jsme přičarovali jaro a to si myslíme, že se nám podařilo. V měsíci květnu jsme nezapomněli na naše maminky a uspořádali jsme jim oslavu ke dni matek. S maminkami jsme si užili odpoledne plné zábavy. Zaspívali jsme, zarecitovali, zasoutěžili jsme si, ale také jsme si pochutnali na pohoštění, které jsme pro maminky připravili. Na závěr jsme maminky obdarovali milými dárečky a velkou pusou. Ještě jednou dnes navštívíme základní školu při příležitosti oslavy Dne matek. Tentokrát nahlédneme do třídy 4. Ani tady nechyběly hry, písničky, básničky, scénky a velký úspěch mělo vystoupení s jojem Samuela Veselého. Ve středu 18. května proběhlo sázení stromu lípy srdčité v Kochovicích u příležitosti výročí 900 let Kochovic. V minulém vysílání jste viděli sázení lípy srdčité k 750 letům Hoštky v lesoparku u školy, kterou sázeli žáci 9. třídy a lípu v Kochovicích zasázali tentokrát děti z první třídy. Další informace se týká pohárového turnaje starší přípravky, který proběhl v neděli 28. května. Družstvo Hoštky se umístilo nakonec na 3. místě. O 3. místě rozhodlo skóre. Jedna vstřelená branka nakonec dělila naše nejmladší sportovce od 2. místa a 2 branky od místa 1. Naši mladí sportovci podali velice dobrý výkon.